Já bych začal, i když nejsem jako stoprocentně nesouhlasím s Westminsterským katechismem, přesto jeho první věta je přímo úžasná. Rozšířený Westminsterský katechismus říká, se v první otázce ptá toto. Co je hlavním a nejvyšším cílem člověka? Já bych skoro řekl, co je smyslem bytí. A odpověď je tato. Hlavním a nejvyšším cílem člověka je oslavit Boha a věčně se radovat v jeho přítomnosti. Takže když budete mít problémy, když se vás lidé budou ptát, proč tady vůbec jsme, jaký je to vůbec tady smysl, proč na světě existujeme, tak tady to máte jasně napsáno. Oslavit Boha a věčně se radovat v jeho přítomnosti. To je náš smysl, protože my jsme byli vyrobeni, stvořeni Pánem Bohem pro něho. A každý má tu největší svobodu, když dělá to, k čemu byl stvořen. To je vlastně definice svobody. Takže půjdeme rovnou ke věci, pouze Bohu sláva. Bůh si mne na věčnosti bezpodmínečně vyhlédl, ačkoliv jsem jej nehledal. A myslím si, že to je i váš případ. A přivedl mě k sobě na podzim roku 1978. Jeho neomezenou slávu, jež náleží jenom jemu, jsem však chabě počal chápat teprve po 18 letech, někdy v roce 1996. Takže vidíte, že to je podobné jako u Štěpána, že prostě jsme uvěřili, ale teprve tu slávu jeho a tu jeho svrchovanost jsem chápal po až 18 letech. Dodnes je mi, a troufám si říci, že i vám, jeho opravdová sláva skryta. Nikdy plně neobsáhneme. Nikdy, ani na věčnosti, budeme ji stále vidět větší, větší a větší a větší až do nekonečna. Bible se zmiňuje o jeho slávě asi ve 300 verších a to jistě není vůbec zanedbatelné. Omlouvám se teď za úvod, který bude malinko delší, jenom jedna stránka. Co slovo sláva vlastně znamená? Obyčejně, když dva řeknou totéž, tak to není totéž. Jazyk je plný idiomu a obrazu, proto je tak nepřesný a křehký. Proto dochází tak často k nedorozumění mezi námi, křesťany, a vůbec i mimo křesťanstvo, vůbec ve světě. Kromě toho většina jazyků vyjadřuje tutéž ideu, tutéž podstatu jiným obrazem, jiným jazykovým odstínem. Teď si zabrousíme trošičku do něčeho úplně jiného. Například čeština otvoru ve stěně říká okno, aby se okem dalo oknem vidět ven, takže je to odvozeno od oka. Angličtina otvoru ve stěně říká window, aby mohl procházet vítr neboli wind, aby otvor sloužil větrání. A španělština už otvoru ve stěně přímo říká ventana, což je ventilátor. Takže vidíte, že jedna věc, jedna podstata a úplně jiným obrazem si tu samou podstatu vyjadřují různé jazyky a různí lidé. Takže stejný otvor ve stěně, přesto jiný filozofický pohled na vyjádření téhož. A tu křehkost a nedoslovnost, říkám nedoslovnost jazyka, já právě když někdo řekne, že někdo bere Bibli doslovně, tak já si myslím, že to nemůže být pravda, protože jazyk je velice nepřesný a nedoslovný, tak dobře vidíme například v tom, že anglické jméno pro operační systém Windows je svým způsobem logický nesmysl, protože z obrazovky na vás žádný vítr, teda wind, nefouká. A české slovo okna nebo v okna s dvojitým V, jak už jsem to někdy viděl, by bylo nesrovnatelně logičtější, protože okny na obrazovce se okem dívám do různých počítačových aplikací. Takže navzdory jazykové nelogičnosti všichni uživatelé, ať mluví kterýmkoliv jazykem, jménu Windows, dobře rozumí. Takže proto v jazykových obratech nehledejme logiku, ale vnitřní pochopení. Nehledejme v ní logiku, ale vnitřní pochopení, co si pod tím myslíme. A teď už k tomu přicházíme. A podobné je to i se slovem sláva. Progoogloval jsem se v několika jazycích na tolik jazykových obratů základního principu pojmu sláva, až jsem se začal obávat, že slovu sláva přestávám naprosto rozumět. Když to začnete skutečně studovat, tak najednou zjistíte, že asi tomu nerozumím vůbec. Takže ve starozákonní hebrejštině je sláva kabod. A toto slovo je odvozeno od váhy.
Takže tedy česky ta sláva, ten kabot vlastně znamená vážnost, tíha, tíže, velikost, síla, hustota, hmotnost a tak dále. Vidíte, to byl ten wind a oko a teď my říkáme sláva a už tady máme tu hmotnost, tíhu, váhu a tak dále. Takže úplně stejné slovo jinde ve starém zákonu znamená důležitost, čest nebo výsost. A řecký text překládá kabot, ten hebrejský, slovem doxa. A toto slovo původně znamená posouzení, úsudek, rozsudek, tedy rozšířeně dobrou pověst, dobré jméno neboli čest. A máme třeba slovo orto, což znamená, to je pravý v řečtině, tedy ortodoxie je pravé posouzení, pravá pověst nebo pravá sláva. A já si vzpomínám, ve Spojených státech se velice často evangelikákům někdy říká, že jsou ortodoxní a to nemá vůbec s pravoslavím co společného. To znamená, že mají tu pravou pověst, pravé posouzení a tak dále. Augustín shrnul tyto slovní koncepce slávy do latinského clara notitia cum laude, což znamená jasné, slavné, hlasité, zvučné poznání s chválou. A C.S. Lewis vymezil pojem sláva na dvě anglická slova. Za prvé to bylo fame, fame, a za druhé luminosity. Tak se podíváme na to první. Lewisovo anglické fame je z latinského fama, což znamená řeč, pověst, jména, nebo jako dobré jméno, zpráva, úsudek, vážnost, úcta. Famózní znamená skvělý nebo proslulý. Ten, o kterém se povídá, famozně ten, o kterém se povídá, zkrátka slavný, slavný, o kom se povídají slova. Takže když letí fáma, tak jde o řeči, v češtině spíše jako nepravdivé, ale přesto ta fáma jde o slova, prostě je famozní. Anglické fame se do češtiny překládá jako sláva, proslulost nebo věhlas. Sláva, proslulost, věhlas. Hlas je tam, slova a tak dále. A jsme u kořené věci. Česká sláva má kořen ve slově slovo. To znamená, slova se dávají o někom, povídají. Fáma, famózní, prostě tohle. Kdo je slavný, o tom věhlasně, hlasem vydáváme slova. Proto je proslulý, má jméno, je famózní, anebo ve staročeštině slovutný slova. Slovutný. Famózní znamená skvělý nebo proslulý, ten, o kterém se povídá. Všimněte si, Jan 1.1. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh. A slovanské jazyky mají mezi výrazy slovo a sláva kořenovou příbuznost. A to je, myslím, velice úžasné. Angličtina to nezná, nebo latina to nezná. Navíc slova se vyslovují hlasem. A slovanský hlas, nebo hlasovat a tak dále, nebo ruský třeba golos, je spřízněn s řeckým glosa, a to znamená jazyk. Takže zase tam je ten jazyk, ty slova a tak dále, že se o někom povídá. A od toho máme nejen anglické slovo glosary, což je slovníček, ale také všechno, co se jako vlhký jazyk leskne. Třeba ledovec je glacier, glacier, nebo česká glazura. Zajímavé, že to všechno vlastně pochází od jazyka, který se lesne, takže vidíte, jak ten jazyk je nepřesný a přesto to všechno se vším souhlasí. Vždycky záleží na tom, co si pod tím pojmem člověk v srdci, vevnitř, ve svém srdci nebo ve vnitřním člověku představuje. Proto když dva řeknou totéž, není to totéž. A toto jsou slova právě glacier, glacier nebo glazura, výrazy, které jsou velice blízké zářivosti. A tam už máme to Lewisovo anglické luminosity. Luminosity znamená svítivost, zářivost a pochází z latinského luminosus, což znamená světlý, jasný, zářivý. V angličtině je toto slovo pro svou lesklost podle Webstera blízce spřízněno se slovem gloria, glorious, což je latinská gloria neboli sláva. Tak. A nyní, když jsme si již dostatečně objasnili, nebo spíše jsme si zamlžili pojem sláva, tak přistupme k našemu tématu. Jedině Bohu sláva. Písmo jasně učí, že Bůh je ve všem, ve viditelném i neviditelném vesmírném stvoření naprosto svrchovaný.
Když řeknu naprosto, tak to myslím stoprocentně, 100:0, naprosto svrchovaný. On je počátek i konec všeho, co je. Nic nestojí mimo jeho svrchovanou vůli. Všechno, co je, je uděláno jím. Všechno ovládá svou mocí. Všechno drží pohromadě svým slovem. Smyslem lidského bytí není soustředěnost na uspokojování pěti smyslů. Smyslem života je oslavovat Boha. Smyslem života je oslavovat Boha. Římanům 11:36 říká: Vždyť z něho a skrze něho a pro něho a pro něho a pro něho, opakuji, je všecko. Jemu buď sláva na věky. Amen. Když jsem své tetě řekl, že Bůh tvořil pro sebe, aby byl na věky oslavován, tak mi řekla, to je teda pěkný sobec. Teta moje, to je sestra mé matky, nechápala, že sobectví je podmíněno nejméně dvěma padlými jedinci stejného druhu, aby jeden mohl uzurpovat dobré věci tomu druhému. K nímž jistě patří sláva, zásluhy a cokoliv dobrého. Takže Bůh technicky nemůže být sobecký, protože je svatým, výhradním, tedy svrchovaným jedincem jednoho druhu, bez vymezení počátku a konce všech vlastností svého výlučně svébytného, proto věčného božství. Nemůže být sobec, protože pro koho by všechno taky dělal, nežli pro sebe, protože on je, že je, on je jediný a neomezený. Izajáš 45:21 říká toto. Sdělte to dál, přibližte se, jen ať se poradí spolu, kdo to od pradávna ohlašoval, kdo to oznamoval předem, což pak ne já, Hospodin, a teď. Kromě mne jiného Boha není. Bůh spravedlivý a spasitel. Bůh spravedlivý a spasitel. Celá konference Solas je o spasení, jak jsme slyšeli. Bůh spravedlivý a spasitel není mimo mne. A už vidíte, jak jsme úzkoprsí. Soustředění Solas, Solas, Solas není mimo mne, říká Izajáš 45:21. Proto všechno, co tvoří a dává tvorstvu, je kvůli němu, pro něho a pro jeho slávu. Vždyť přece všechno povstalo skrze ně, to znamená skrze slovo Ježíše Krista, a bez něho nepovstalo nic, co jest. Jan 1:3. Bez něho nepovstalo nic, co jest. Všecko je z něho. Viditelný, neviditelný. Už jen z tohoto důvodu, z toho exkluzivního, neomezeného bytí Boha bez počátku, bez konce a díky jeho výhradní tvořivé práci, včetně stvoření nového spaseného člověka, už jsme zase u spásy, v Ježíši Kristu, by se měl následující odkaz Ducha Svatého a ten odkaz je tento. Ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všecko čiňte ke slávě Boží. Jíte, pijete, cokoliv, co děláte, kdykoliv, jakkoliv, všecko čiňte ke slávě Boží. 1. Korinským 10.31. A tento odkaz by se měl stát přesvědčením a smyslem života každému, kdo opravdu věří, že jej Kristus na kříži očistil od hříchu, uloupil ze Satanova domu otroků, vyloupil prostě dům toho silného muže a vykoupil ho Bohu. To všechno se můžete přečíst v Efeským 2, 1-2, Marek 3, 27, Zjevení 20, 1-3 a tak dále. Jsem přesvědčen, že si při každém jídle a pití, třeba až budeme mít tu bagetu dneska, máme v duchu božím připomenout poslední pánovu večeři. Abychom žili tělesně, aby naše duše byla propojena s tělem, musíme jíst a pít. Téměř všechno jídlo pochází ze smrti organismů, které stvořil Bůh, to znamená zvířat a rostlin. Ze smrti organismu. Abychom žili duchovně, aby náš duch byl propojen s duchem božím, musíme jíst tělo a pít krev Pána Ježíše Krista. Musíme se jim duchovně bez přestání živit. Musíme jíst a pít a duchovně trávit jeho biblické slovo k jeho slávě. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný a já ho vzkřízím v poslední den. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Jan 6:54
a 56. Ať tedy jíme, či pijeme, či cokoliv jiného děláme, všechno činíme ke slávě Boží. Protože nejsme svébytní ani tělesně, ani duchovně. V obou oblastech, a uvědomme si to, přátelé a bratři a sestry, sajeme svůj život ze smrti jiných. Jak v oblasti tělesné sajeme svůj život ze smrti organismu, tak v oblasti duchovní sajeme svůj život ze samotného Boha, z Pána Ježíšeho Krista. Tak hrozné jsou důsledky našeho hříchu. Tak úžasná je spása, kterou máme v našem jediném Bohu, Pánu Ježíši Kristu. Tak úžasná je jeho sláva, pro kterou jsme si výše uvedli tato synonyma, neboli souznačná slova. Já je znova zopakuji, jak ta sláva vlastně v těch slovíčkách je. Vážnost, tíha, tíže, velikost, síla, hustota, hmotnost, důležitost, čest, výsost, posouzení, úsudek, rozsudek, dobrá pověst, zvučné poznání s chválou, řeč, zpráva, úcta, proslulost, věhlas, slovutnost, skvělost, jasnost, zářivost, světlost, famóznost, prostě hlásání slov, ano, to všechno zahrnujeme do českého slova sláva. Takže podívejme se na jeden z nejúžasnějších úseků starozákonního písma. Já bych skoro navrhoval, abyste si jej nalistovali. Izajáš 48, 8 až 13. A já v podstatě zůstanu jenom v tomto starozákonním textu, protože ten nám říká všecko. Izajáš 48, 8 až 13. 48, 8 až 13. Já ho nejprve přečtu a pak se k němu vrátíme. Nic si neslyšel, nic si nepoznal, tvé ucho předem nic nezaslechlo. Vím, že jsi věrolomník, věrolomný. Říká se ti přece nevěrník, už ze života matky. Zdržoval jsem svůj hněv pro své jméno, pro svou chválu. Jsem se kvůli tobě krotil, nevyhladil jsem tě. Hle, přetavil jsem tě, ne však jako stříbro, vyzkoušel jsem tě v tavící peci utrpení. Kvůli sobě samému to dělám, což smí být mé jméno znesvěceno. Svou slávu nikomu nedám. Poslouchej mě, Jákobe, Izraeli, můj povolaný. Já sám jsem ten první. Já jsem i poslední. Ano, moje ruka založila zemi. Má pravice nebesa rozvinula. Zavolám je na ně a stanou tady spolu. Izajáš je opravdu veliký prorok. Pojďme a podívejme se na text trochu blíže. Osmý verš říká toto. Nic si neslyšel, nic si nepoznal, tvé ucho předtím nic nezaslechlo, vím, že jsi věrolomník, věrolomný, říká se ti přece nevěrník, už ze života matky. Život, to je její bříško. Zde Hospodin mluví k celému Abrahamovu, Izákovu a Jákobovu potomstvu. To znamená, potažmo hovoří i k nám, protože my jsme duchovním Abrahamovým potomstvem. My, kdo jsme v Kristu, bez ohledu na etnický původ, zdali jsme Češi, Slováci nebo Hotentoti, na to vůbec nezáleží, my jsme ti praví Židé, ti praví Jákobovi potomci. Římanům 2:29. To znamená, to, co bylo prorokováno všem těm praotcům Izraele, to je prorokováno pro nás. Pravý Žid je ten, kdo je jim uvnitř. To je jako s těmi slovy. Pravým Židem je ten, kdo je jim uvnitř. S obřízkou srdce, která je působena duchem, duchem Božím. Nikoli v literou zákona. Ten dojde chvály, ne od lidí, nýbrž od Boha. A všichni, kdo jste obřezáni uvnitř, v srdci, vy jste ti praví Židé, ten, kdo je v ním uvnitř. Římanům 2:29. Takže se to všechno aplikuje i na nás. Než jsme se stali pravými Židy, nic jsme neslyšeli, tak jako Židé etničtí, tak jako my dnes. Nic jsme neslyšeli, nic jsme neznali, naše ucho bylo hluché, ze života matky jsme byli věrolomníci. Odrodili jsme se hned při početí v matčině lůně. Víš například Žalmy 58:4. O spasení skrze jedinou sola, jedinou zástupnou oběť Boha samého Ježíše Krista se nám nemohlo ani zdát, ani na mysl nemohlo přijít. Určitě budete znát tento verš 1. Korinským 2:9.
Ale jak je psáno, co oko nevidělo a ucho neslyšelo, co ani člověku na mysl nepřišlo, připravil Bůh těm, kdo ho milují. Velice často se to interpretuje, tak se budeme mít dobře v nebi. Ano, budeme se mít tak dobře. Jenže tento verš hovoří úplně o něčem jiném. Co oko nevidělo a ucho neslyšelo, co ani člověku na mysl nepřišlo, byl spasitel Ježíš Kristus. To je ta sláva. Ne, jak se budeme mít, ale vlastně v Kristu se máme dobře. Ale to první, ta příčina je, že to je spasitel Ježíš Kristus. Co může být vážnější, těžší, hmotnější, důležitější, čestnější, to už je ta sláva, slyšíte? Co může mít lepší pověst, proslulost, zář, lesk, o čem se mají více pronášet slova, než o Boží slávě ve spasení, o stvoření nového člověka v Kristu. To je to, co oko nevidělo, ucho neslyšelo. Takže to je ten první, ten osmý verš. Teď půjdeme na ten devátý verš z toho Izáše. Zdržoval jsem, říká Hospodin, zdržoval jsem svůj hněv pro své jméno, to znamená kvůli mému jménu, pro svou chválu, to znamená kvůli své slávě. A teď jsem pro svou chválu, jsem se kvůli tobě krotil, nevyhladil jsem tě. To znamená, Pán Bůh mohl vyhladit celé lidstvo. Adam zřešil, Židé zřešili, Pán Bůh by kdykoliv mohl vyhladit celé lidstvo a bylo by to svaté. Protože eliminace zlého, naprostá zkaženost jsme slyšeli, je dobro. Eliminace zlého je dobro. Takže on by to klidně mohl udělat. Neudělal. Prostě kvůli sobě se krotil a nevyhladil jsem tě, člověče, Izraeli, kohokoliv. Zde si musíme uvědomit, že Bůh, kdyby nezdržoval svůj svatý hněv, mohl padlé lidstvo vyhladit hned po Adamově pádu. Mohl vyhladit celý židovský vyvolený národ, aby se v něm nemohl narodit spasitel. A bylo by to spravedlivé a svaté, protože všecko, co Bůh dělá, je spravedlivé a svaté, podle něho se spravedlnost měří a mimochodem nad nekonečným Bohem nemůže mít ještě nekonečnější metr, který by ho mohl poměřit. Bůh je nepoměřitelný. Naprosto nepoměřitelný, nemá začátek, konec, tudíž je nedefinovatelný, nevymezený. Bůh ale tvoří tak, aby mu celá historie přinesla co nejvíce slávy. Takovou historii stvořil, která mu přinese co nejvíce slávy. Ustanovil spasitele, to znamená sebe, Pána Ježíše Krista, pro své jméno, pro svou chválu. A v Izajáši 43:25, to je na jiném místě, v Izajáši říká toto. Poslouchejte to. Já sám vymažu kvůli sobě, tady není kvůli vám, kvůli sobě tvoje nevěrnosti na tvé hříchy nevzpomenu. Kvůli sobě nás očistil. A už vidíte, kde ta sláva je a že to je skutečně ta jediná solas. Prorokům bylo jasné, že základ Boží milosti stojí jen a jen na jménu Boha, na jeho slávě a na nikom jiném, na jeho váze. Hmotnosti, gravitaci. Naše spása nebyla podmíněna nějakou naší pomilování hodnou vlastností, kterou bychom se Bohu zalíbili. Jsme spaseni, protože nás Bůh spasil kvůli sobě. Teď půjdeme na ten desátý verš, který probíráme, ten úsek z toho Izajáše. Hle, přetavil jsem tě, ne však jako stříbro, vyzkoušel jsem tě v tavící peci utrpení. Bůh svůj lid, což jsou dnes všichni v Kristu, ať je to Žid, nežid, Hotento, Čech, Slovák, já nevím, Rus, Američan, Jihoafričan, naprosto na tom nezáleží, etnikum nehraje roli, tyto všechny zoceluje utrpením, které má nejrozličnější formu a intenzitu. Žádný pevný křesťan se nemůže výchovnému utrpení vyhnout. Koho Pán miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syna. Jste-li jeho děti, budete vychováváni. A to bylo Židům 2:6. Proč nás nebeský otec spasil a proč nás přísně vychovává utrpením? Odpověď je velice jednoduchá. Proč nás spasil? 11. verš to říká. Kvůli sobě. Kvůli sobě samému to dělám, což smí být mé jméno znesvěceno, svou slávu nikomu nedám. Vidíte, tady se hovoří o spasení. A právě v kontextu celého spasení tady právě říká, kvůli sobě dělám spásu, kvůli sobě samému,
Což smí jméno být znesvěceno, to znamená, že by se s tím někým podělil, jako já bych udělal 90% a člověk 10%. Ne, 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 svou slávu nikomu nedám. To znamená svoji tvořivou slávu. Ať je to tvořivá sláva za viditelný, neviditelný svět, ale především svou slávu za stvoření nového člověka v Kristu. To znamená ten, který má obřezané srdce, ten, který je spasen. Tu slávu nikomu nedá a s nikým se o tu slávu, o naši spásu nebude dělit. Samozřejmě jsou různé slávy. Nebeská tělesa mají jinou slávu než pozemská. Sláva přirozeného těla je propastně jiná než sláva duchovního těla a tak dále. Toto jsou však všecko stvořené slávy a jsou ve všem naprosto závislé na jedinečné a původní boží slávě. Jsou prostě na něm závislé. Boží sláva, o kterou se Bůh nebude s nikým dělit, je naprosto jiné kvality než všechny slávy stvořených, viditelných a neviditelných těl a těles. Jeho sláva není ničím podmíněná. Je svébytná a nestvořená. On je nevymezený, bez počátku, bez konce. To znamená, on je, že je. I jeho sláva je, že je. Proto se nebude s nikým dělit o svoji slávu, která je viditelná v celém stvoření, především ve stvoření nového duchovního spaseného člověka v Pánu Ježíši Kristu. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové. 2. Korinským 5.17. K našemu duchovnímu vzkříšení, totiž spasení, jsme nepřispěli ničím. Tady máme monergismus. Je to jeho jednostranná monergická práce. Je to jeho sláva. Tu dokazuje a potvrzuje největší dar, dar víry v Ježíše Krista. Poslouchejme Římanům 4, 45. Kdo se vykazuje skutky, nedostává mzdu z milosti, nýbrž z povinnosti. Kdo se nevykazuje skutky, ale věří v toho, který dává spravedlnost bezbožnému, tomu se jeho víra počítá za spravedlnost. Římanům 4, 4, 5. Víra není příčina spasení, víra je důsledek spasení. Já to ještě jednou zopakuji. Víra není příčina spasení, víra je důsledek spasení. To neznamená, protože věřím, budu spasen, ale opak je pravda. Protože jsem spasen, proto věřím. To je prostě důkaz, že jsem spasen. Kdyby byla jen částečnou příčinou spasení, tedy víra, potom by se Bůh o slávu spasení, o slávu stvoření nového člověka v Kristu musel dělit s člověkem. A zase přicházíme, co tady říkal Štěpán předtím, že prostě to, co odebereme, to, co si přidáme sami, tak to musíme odebrat Bohu. To znamená, je to 100:0, to pokud se týká naší spásy. A samozřejmě potom, když jsme znovu stvoření, tak můžeme spolupracovat, věřit, chodit, máme skutky a tak dále, které nám stejně Bůh připravil. Izajáš nás ale dále utvrzuje ve svrchované boží slávě. Bůh je alfa i omega, i všechna písmena mezi alfou a omegou. A přicházíme na 12. To znamená, že by byl jenom alfa, počátek a konec. Ale on je alfa, beta, gamma, epsilon, eta, teta. Já už to neumím. Ale dál už to neumím. Takže on je všechna ta písmena. Bůh je zdroj všeho, co jest. On má přece prvenství naprosto ve všem. A 12. verš od Izajáše je: poslouchej mě, Jákobe, Izraele, můj povolaný. A my jsme povolaní v Kristu, my jsme prostě obřezaní ty praví Židé a mezi nimi samozřejmě i etničtí. Já jsem ten první, já jsem i poslední. Vidíte, jak Bůh o sobě hovoří, o sobě. A to není nějaká pýcha nebo cokoliv jiného. To je prostě, on je, že je. Jinak to ani nemůže být. Není vůbec žádným sobcem. Jsi hoden, Pane a Bože náš, přijmout slávu i čest i moc, nebo ti jsi stvořil všechno, viditelné i neviditelné, a tvou vůlí všechno povstalo a jest. To bylo ze Zjevení 4.11. Takže vidíte, že tam ti starci zpívají, že ty jsi hoden jediný přijmout slávu, čest i moc. Je to přece on, kdo má slavné prvenství v našem spasení.
Je to on, kdo ustanovil na věčnosti slavnou spásu skrze oběť Pána Ježíše Krista. Je to jeho slavné rozhodnutí, které nás přitahuje ke kříži. Jan 6:44 říká toto. A to je Boží rozhodnutí. A řekl, proto jsem vám pravil, říká Ježíš Kristus, že nikdo ke mně nemůže přijít, není-li mu to dáno od Otce. Ve 44. verši je napsáno, jestliže ho nepřitáhne Otec. A když toto řekl, není-li mu to dáno od Otce, od té chvíle ho mnoho jeho učedníků odpustilo a už s ním nechodili. Řekl prostě, nemůžete ke mně přijít, pakliž vás Otec nepřitáhne, a mnoho učedníků řeklo, tak to odcházíme. Nemáme čím přispět, tak odejdeme. Je to on, kdo v nás působí, že konáme takové skutky, které se mu líbí. Nemysleme si, bratři a sestry, že dobré skutky vyvěrají ze mě nebo z vás. Filipským 2:13. Neboť je to Bůh, který ve vás působí, že chcete i činíte, co se mu líbí. Když prostě chcete něco, co je Boží věc, tak je to Bůh, který to ve vás působí. On je alfa omega a vy vlastně držíte pohromadě s viditelným i neviditelným člověkem jenom proto, že on mluví a drží vás pohromadě svým slovem, abyste viděli svoji závislost. Naprostou a totální. Myslíte si, že máme tak pevnou vůli, abychom si po zbytek života udrželi svoji víru až do konce? Na to nemá nikdo z nás, abychom si udrželi svoji víru až do konce. Boží sláva je v Ježíši Kristu. Skrze něhož je naše spasení. Sláva tomu, který má moc upevnit vás ve víře podle evangelia a podle zvěsti Ježíše Krista. Jemu buď sláva, protože on je ten, který vás udržuje a upevňuje ve víře, až že vytrváte až do konce. V ní je odhaleno tajemství, to jest Kristus, které od věčných časů nebylo vysloveno. Nyní je však zjeveno prorockými písmy a z příkazu věčného Boha stalo se známým mezi všemi národy, aby je poslušně přijali vírou. Jedinému moudrému Bohu buď skrze Ježíše Krista sláva na věky věků. Amen. Římanům 16:25-27. Dobré verše, je výborné si je pročítat znovu. Prosím za prominutí, musím se opakovat. Jeho nejvyšší sláva je ve stvoření nového člověka. Bůh je nejvíce oslaven ve svém těle, ve svém chrámu, ve své církvi. To jste vy. Pán Ježíš před ukřižováním se modlil. Poslouchejme dobře. Za ně, to je za vás. Za ně, prosím. Ne za svět, prosím. Ale za ty, které jsi mi dal. Neboť jsou tvoji, a všecko mé je tvé, a co je tvé, je moje. V nich jsem oslaven. To znamená, Ježíš, Bůh se oslavuje ve vás a ve mně, protože nás spasil. Abyste věděli, že máte ohromnou funkci. Bůh se oslavuje, v nich jsem oslaven, říká Pán Ježíš. A prosí za vás, neprosí za svět. Takže Boží totální, absolutní, mocná sláva není jen v neviditelném světě. Jeho moc a sláva se projevuje také ve fyzikálním, viditelném světě. Těšíme se přece na nová těla a ty budou fyzikální a to bude hodně, hodně slávy. To uvidíte, jak budeme vypadat. To se ani nepoznáme. Jan 6:54 říká, kdo jí mé tělo a pije mou krev, vidíte, to už jsme zase u toho, že máme všechno dělat ku jeho slávě, ať jíme, pijeme, či cokoliv jiného děláme. Má život věčný a já ho vzkřísím v poslední den. To je to druhé vzkříšení. První bylo duchovní, že jsme v Kristu, druhé vzkříšení je tělesné, že máme nová těla. Těšíme se také na novou zemi, na nové nebe, na celý vesmír. A to je právě ta 13. z toho Izajáše, ten poslední verš. Ano, moje ruka založila zemi, má pravice nebesa rozvinula. Zavolám-li na ně, stanou tady spolu. Bible 21 říká, v pozoru naraz musí stát. To znamená, všecko jej poslouchá, celý vesmír a tak dále. Veškeré stvoření, když zavolá, tak veškeré stvoření stojí prostě na prostém pozoru. Ohromná věc.
Takže stojí v pořadu. Proč Bůh tvořil? Proč stvořil vesmír a nás? Přece kvůli sobě a pro sebe. Takže předmět Boží slávy je nekonečný. A jak už jsem řekl, předeslal, tu slávu neobsáhneme nikdy, ale na věky si ji budeme rozšiřovat a více chápat. A nemůžeme ji obsáhnout nikdy, protože nejsme nekoneční, ale bude to na furt, bude to ohromné. Takže to je to, co máme. Je jen jeden, kdo zasluhuje slávu. Ten, kdo stvořil všechno, včetně těch, kteří je oslavují. To znamená, stvořil nás, abychom ho oslavovali. Žalmy 86, 9, 10 říkají. Všechny pro národy, tvoje dílo, všichni pro národy jsou jeho dílo, se ti přijdou klanět, panovníku, budou oslavovat tvoje jméno, protože jsi veliký a konáš divy, jedině ty jsi Bůh. Ohromné věci. To byly žalmy 86. Všechny národy ho budou oslavovat. A teď Bůh také říká v Izajášovi 43:21. A to platilo jak pro Židy, tak pro nás. Lid, jejž jsem vytvořil pro koho? Pro sebe. Ten bude vyprávět o mých chválihodných, to znamená slavných činech. Vy jste lid, kteří si vytvořil Bůh pro sebe a k jakému důvodu, abyste vyprávěli slova, sláva, o jeho chválihodných činech. Víte, že existujeme proto, že si nás Bůh stvořil pro sebe? Víte, že jste jeho nevěstou? Víte, jaký je smysl našeho života? Pro toto žije zamilovaný v manželském svazku. Dvojtečka. Proto žije zamilovaný v manželském svazku? My, tvůj lid, ovce, jež paseš. Budeme ti navěky po všechna pokolení vzdávat chválu, to znamená slávu, a vyprávět o tvých chválihodných slavných činech. Koho milujete, na tom visíte, tomu vzdáváte chválu, slávu a pro něho žijete. Jak ve fyzickém, tak v duchovním životě je to samozřejmě Bůh. Zamilovaný žije až k smrti pouze pro milovanou osobu. Zamilovaný žije až k smrti pouze pro milovanou osobu. Jeho smysl bytí není on sám, ale ten, pro koho miluje. Římanům 14:7-8. Nikdo z nás nežije sám sobě. Nežije sám sobě. A nikdo sám sobě neumírá. Žijeme-li, žijeme Pánu. To je náš důvod, žijeme mu. Umíráme-li, umíráme Pánu. Ať žijeme, ať umíráme, patříme Pánu. Jednoduchá záležitost. Ti, co žijí sami sobě, ti také umírají sami sobě. Ti nemohou tušit, proč jsou na světě. Nikdy smysl života nenaleznou. Nemohou ho najít. A víte, proč ho nenaleznou? Protože soustředění na sebe je Bohu nepřátelské, neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Římanům 8:7. A teď už na závěr kousek osobního svědectví. Když mi bylo dáno někdy na konci roku 1996, abych si začal uvědomovat naprostou Boží svrchovanost, že všechna sláva za všechno viditelné i neviditelné a především za naší spásu patří pouze Bohu, byl jsem vnitřně puzen postupně měnit svoji teologii. To nebylo pro vydavatele Zápasu o duši snadné, věřte mi. Tehdy jsme vydávali 15 tisíc výtisků. Jak vysvětlím tisícům čtenářům, že věřím ve skutečně, myslím skutečně absolutního Boha. Každý věří v absolutního svrchovaného Boha. Ale je rozdíl, jestli tomu věříte skutečně, nebo jenom, že věříte. Ale prostě opravdu. 2 roky jsem se modlil a prosil Boha o moudrost a odvahu, jak na to, jak to sdělit. Každý den odkladu ve mně umocňoval pocit zbabělosti. Byly to dlouhé 2 roky. Nakonec jsem tlak vnitřně nevydržel a v 60. číslem Zápasu o duši počátkem roku 1999 jsem se prozradil. Během jednoho roku náklad Zápasu o duši klesl z 15 tisíc na 8 tisíc výtisků. To znamená téměř na polovinu. Takže vidíte, že hlásat svrchovanost Boží není tak snadné, že vaše popularita v úvozovkách může klesnout na 50%.
A dodnes se ustálil zápas o duši na nějakých 5000 v Česku a asi 1000 na Slovensku. Byl jsem i pozván do vyšších míst na kobereček a mnoho lidí se mě vyslýchalo a tázalo. Kdy zase změníš svoji teologii? Kdy se z tebe stane katolík? A tak dále. Takže katolíkem jsem už byl, ministroval jsem do svých 12 let, tak to už mám za sebou. Ale chtěl bych tady říct závěr, naprostý závěr. Všichni, kdo jsou opravdu vrostlí do Krista, rostou ve víře, proto musí být připraveni na srdeční změnu. Změna je jediná konstanta. To je jediná konstanta, je změna. Neměnný je pouze Bůh. On je ta slavná, věčná, neměnná, ale dynamická skála. Ano, jsem vždy připraven, a teď se budete divit, jsem vždy připraven změnit chápání písma, změnit svoji teologii, jestliže uslyším nebo si přečtu nějaký nový výklad, nějaký nový pohled, nějakou novou teologii, jenž nebo která. Více oslaví a vyvýší Boha, Otce, Syna a Ducha Svatého. Změním svoji teologii, jestliže mi někdo vyloží, že tato jeho nová, ten nový jeho pohled vyvýší ještě více Písmo svaté. Nebo mi zvýrazní vlastní hříšnost a tím neučiní pokornějším a závislejším na slavném Bohu. Nebo mi ta nová teologie, nebo nový pohled mi ukáže, že nedostatečně miluji Boha a sourozence v Kristu. A nebo mě povzbudí, abych se s hynoucím světem ještě více podělil o Krista. Nebo mi tento nový vhled, nebo ta nová idea, nebo ten nová interpretace mi ještě více znechutí to, na čem si svět zakládá. A nebo konečně ve mne posílí můj odpor k hříchu. Takže buďme připraveni opustit svoji teologii, jestliže ji nahradíme jinou, která dá více slávy Bohu a méně slávy člověku.